že v klidu, vole, nejsem nikdy v klidu. Nikdy, vole, i když spím, vole, tak normálně. Prostě neklidu. Tak co, že k tomu něco, tak čuji, čuji, vole. Čau, lidi. Zdravíme. No, to je, tady Jonáš. To je Honza. Nikdo nás zase nebude znát. Bude jsme takové dvě hovna. No dneska jste, mohli, prostě, dneska jste mohli vidět takový trénink, vlastně, kdy to někomu může ticho, kdy to někomu může přijít trošku v rozporu s tím, co říkám na těch videích, vybízím spíše jako k nějakému technickému cvičení a tak dále. Já jsem si dneska zkusil prostě úplně jiný trénink s Honzou. Byla to změna a myslím si, že zahrazovat nějaké změny občas v tréninku nejsou vůbec špatné. Zase prostě se zacílíte úplně na jinší typ jakoby svalů. Přesně tak. Izolovaný cvičení versus kombinovaný cviky, je to jiný typ cvičení, přesně. Proto se s Honzou scházíme občas tady ve Zlíně, když tady jsem. A on občas zkusí něco jakoby silového, co třeba já jsem se naučil od některých lidí, třeba od Jirky. Nebo... A naopak zase u nás se mnou cvičí vyloženě kulturistické split tréninky. Přesně. A takhle se zájemně doplňujeme a myslím si, že ta kombinace je pro oba dva prospěšná. Jako rozhodně, ne? Hlavně... Mě to přineslo strašně moc, jakoby do téhle letošní přípravy si myslím, že jako to bude fakt pecka. A hlavně s Honzou se úplně jako parádně cvičí, protože to je sparring, který je zaměřený, koncentrovaný na ten svůj cíl a prostě jde si za tím. A mě to třeba v Praze mě to docela chybí, protože tam je takových lidí jakoby málo. Spíš tam já věnuju energii těm lidem. A vždycky, když přijdu tady, tak je to vzájemná taková synergie, prostě, že si vždycky energii dáváme navzájem, takže to je další důvod, proč spolu trénujeme, že mě to neskutečně vyhovuje. No a dneska jste mohli třeba vidět, jak jsem z izolovaných cviků udělal prostě cviky na celé tělo, jako třeba upažování ve stoje, když jsem to je úplně ze špiče, trapeza, všechno, ty vole, všechno. No a takže bylo to fajn a on za mě vždycky tak trošku úplně nakoušne, jako že bych třeba... Měl jsem si nějakou přípravu, co myslím? Já myslím, že jo. Nějakou kulturistiku, ale vždycky ten pocit mám jenom s ním, protože mě s ním sedí ten trénink. Vždycky, když už pak odjedu a zajedu si ten svůj režim, tyhle, tak... A víš, že jde se mekáčí, tak... Tak já s tím bych měl problém, ty vole. S tím bych měl třeba, já bych s tím měl problém. Právě mě zase nedal mít žrát furt svečku, když to je takový noho. Já jsem to nesměl špatně. No, a vlastně to, mě to neskutečně baví. Ale že rozsračím jako fůl, takže jede deško, víš? No hlavně, proč jsme to natáčeli a tak. Tak je ten důvod, že bychom chtěli tady ve Zlíně udělat nějaký seminář, kde by vlastně přijel tady kolega Jonáš, pár ještě dalších hostů možná, pokud by o to byl zájem. A my bychom vám tam řekli něco o tom, jak třeba stravujeme, o tom, jak cvičíme. Já třeba ohledně vyloženě třeba přípravy na závody, super kompenzace, odvodnění, tady tohle prostě. Kdyby to byl zájem, tak můžeme něco podniknout. Prostory na to máme domluvené, ale kdo by o to měl fakt zájem, prostě se na to vysereme a dělat to nebudeme. Takže dejte nám nějaký ohlasy, kdo by tady ve Zlíně chtěl zájem. Seminář se mnou a s Honzou, já si myslím, že by se to krásně doplňovalo. Já bych tam dal nějaký tipy na zvyšování mobility, na sílu, na základní cviky. Když teda třeba dneska jste na tom videu žádnou sílu mě vidět nemohli, jo, ale tak se pojďte na jiný videa prostě a uvidíte, co třeba umím nebo co dělám. Já se jakoby tak, ale to třeba vypadá, že teď trénink stál za hovno a takhle, ale Jonáš má takovou nacyklovanou fázi nějakou a zrovna je ve fázi, kdy odpočívá a prostě ho nemůžete dlouhodobě zvedat těžké váhy, prostě se odejde. Je nutné prostě jakoby pauzovat a zase pak přidávat, odpočívat prostě a různě to cyklovat. A o tom bychom se bavili na tom semináři taky. Přesně tak. O tom bychom se tam bavili taky. Takže kulturistika, mobilita, silová příprava, všechno jakoby v jednom rozdělení do jednotlivých témat. Kdo by měl zájem, určitě dejte vědět, rozvíjete se a na základě ohlasů uděláme ten seminář, který udělat nebudeme. Spousta z vás mi píše různé dotazy ohledně jídla, tréninku a tak, tak tam si teda dozvíte se. Já vám řeknu, jak to dělám já. Zase prostě každý člověk to dělá úplně jinak. Tak vidíte. Určitě. Co nejvíc úhlu pohledu, co nejvíce lidí, takže pro každého by to mohlo být přínos, je to na vás. A já ti, Honziku, děkuji za trénink. No určitě. Budu se vědět častěji a častěji, ale nakonec to mě třeba bude kulturista. Musím jít krásně a dejte vědět ohledně semináře. Čus. Čau.